Zatiaľ, čo celý svet spí, ja som tu s vámi, aby sme si prešli pár veľmi škaredých vražd. Určite ma sledujte na Instagramu, počúvajte moju hudbu na Spotify, nezabudnite tiež prispieť na kampaň Google Poezia. Je to najlepšia meme kniha, čo vyjde tento rok. Uhorka Čučurietka, Cencul, Žemla. No a když máme tohle intro z cesty, můžu vám říct, že je právě 4:30 ráno a nás čeká 5 vražd. Nejdřív začneme biznismeny, potom budeme ve vězení, nakonec tam budeme mít ženu, kterou byste fakt mít nechtěli, ty dva bonusy si necháme na ten konec. První případ, Kyselinári. Jak už jste asi poznali, půjdeme na Slovensko. Příště se vydáme ještě dál. František Ferromiker začínal biznisem se sušeným ovocem. Jednou už za mřížemi byl a seznámil se tam se svým prvním parťákem Martinem Semanem, též přezdívaným Skúter. Od roku 2000 se skupině okolo Františka Mikera podařilo stát obrat o 4 miliony eur pomocí fiktivních obchodů se softwarem. V rámci vrácení DPH jim daňové úřady skutečně vyplatily 122 milionů slovenských korun. Kdo se jim nehodil, rozpustili ho v kyselině sírové. Mezi oběti patřili jak nastrčení pracovníci ve firmách, tak i sám Miker, který to vymyslel. Ty dva další hlavní aktéři byli bývalý paragán Rastislav Šita, a.k.a. Zvíře, a podnikatel Josef Kákoni, a.k.a. Čičo. No a jim se nelíbilo, jak jim Miker rozděloval zisky z podvodů. Že měli peněz dost, ale chtěli víc. Čičo mu původně jen pronajímal stánky. Vlastnil tou dobou už i striptýzový bar, bar Borsalino a slovenskou pivnici. Další kšefty měly ze společného podniku Crystal Bar a vyváželi transformátory do Čech. Peníze se jim vracely z DPH a tenhle stejný princip ten Miker vlastně vzal a napadlo ho obchodovat s bezcenným softwarem. Je to už celkem retro, takže nahrávali vlastně na 3,5 palcové diskety a nahrávali tam náhodné soubory. Mezi nimi byl například právní pořádek Belgie. Potom tyhle diskety posílali poštou a na to se nakonec taky vykašlali. Stačily jim vlastně už jenom faktury. Takže oni přešli z transformátorů na diskety na nic. Skupina založila 30 bratislavských firm, 20 žilinských a pár v Česku. Žilina software prodávala, Bratislava kupovala a s 50 korunovou přirážkou to šlo přes hranice. A to se nasčítá. Mám tady pak citaci přímo od soudu. Soud je přesvědčený, že společnost proti takýmto pachatelům má právo bránit se nejúčinnějšími možnými prostředky. Naznačovalo nejdelší možnou izolaci od občanské svobody. Už tehdy jim chtěli dát do životí. Po kyselinároch ovšem nezůstaly žádné stopy. Jako nejdůležitější důkaz sloužilo svědectví samotného člena kriminální skupiny, Petra Ľumianského, který byl za spolupráci s policií odsouzen ke kratšímu 15-ročnímu trestu. Policie donutila zpívat i Skútera. No a prozradili jim, jak přesně ten proces probíhal. Oběti stříleli a ponořovali je v kádích s kyselinou. Nejprve to zkoušeli na prasatech. U samotného Mikera to bylo tak, že ho dovezli do domu toho Petra L. Ľumianského. Tam od něj žádali peníze, co dlužil. Dále ho odvezli do Zochovej chaty u Modré, kde ho drželi 4 až 5 dní. Nejspíš ho mučili. No a nakonec ho 3 výstřely zavraždili v prostorech bývalého družstva a naložili do kádě. U soudu se obhajovali, že kyselina sloužila k čištění bazénu a kanalizace, což je sice nejhloupější možná výmluva, ale furt bylo potřeba nějak dokázat, že po rozpuštění z lidských ostatků nic nezbyde. Soud teda nechal vypracovat znalecký posudek v Belgii, který prokázal, že teplota kyseliny po reakci s tělem stoupne po hodině na 60 stupňů Celsia a po 5 hodinách dosahuje maxima 79 stupňů Celsia. Do hodiny se znetvoří hlava, do 5 hodin se úplně rozloží ruce, nohy i vnitřnosti. Já nevím jak vám, ale mě je z těch kyselin celkem šoufl a připomíná mi to takový ty příběhy, jak strkali ty těla do sudu a házeli je do té nádrže. Slovenští znalci vzhledem k zákonům nemohli rozpustit celou lidskou mrtvolu, takže pracovali s částmi oběti vlakového neštěstí. Kdybyste se ptali, odkud se vlastně brali. Subjektí. Její kosti v kádi změkly a konzistencí připomínaly želatinu. O takové hmotě hovořil Ľumianský. Mimochodem tomu přezdívali Lomino, kdybyste chtěli přezdívky pro ně všechny, který kádě čistil. Tuhle hmotu popisoval jako hustou tmavočernou kašu. Vyléval je do kanalizace bývalého hospodářského družstva u Modré. Potvrdili to záznamy z vrátnice, což Šita popíral, prej tam jezdil na koni. Kde tohleto berou všechno? Čistí bazény, čistí kanalizace, jezdí na koni. To je prostě renesanční člověk. No a krom toho, že byl ten případ velmi morbidní, tak byl zároveň obrovský. Obžaloba se týkala 30 lidí. Speciální soud vynesl nejprve verdikt za vraždu bílých koní v květnu 2006, mezi nimi byl 26-letý podnikatel z Popradu, 32-letý podnikatel z Ladce, 31-letý podnikatel ze Žiliny, no a pokus přežilen 35-letý muž z Bratislavy, jemuž zachránilo život vyzvánění telefonu od sestry. Únosci ho opili, škrtili a měli strach, že přivede policisty, tak ho naložili do jeho Citroenu Berlingo a zavezli na cestu mezi Pernekem a Pezinkom. Tam ho posadili za volant a spustili do rokliny. Auto se zastavilo nárazem o strom. Taková jako perspektiva pro vás, abyste si mohli představit, jak to vypadá, když se zapletete s takovým gangem. Rozsudek za vraždu Mikera byl vynesen v září 2007, podvodníci dostali 6 až 15 let, Šita a Kákoni dostali doživotí, načež Kákoni zemřel ve vězení na infarkt. Co si z tohohle vzít? Ať už jsou v tom jakýkoliv prachy, neobchodujte s podsvětím. Je to hloupý, skončíte prostě v kádi. Myslím, že součástí té problematiky je i to, že vy se možná jako ani neuvědomíte, že děláte ilegální biz. Třeba posledně po té Hepnarový jsem přemýšlel nad tím, kolik horších lidí než ona existuje. A jsou mezi nimi samozřejmě i hlavy státu. Prostě, když máte pod sebou takhle velkou zodpovědnost, máte mnohem víc zla, co můžete jako vykonat. A to se týká prostě spousty postav v dějinách. Mohly to být prostě i ty, kteří se považují za tu dobrou část historie. A tady už úplně odbočuju, pojďme k dalšímu případu. Masakr ve věznici Leopoldov. Leden 1990 prezident Československa Václav Havel udělal amnestii 23 tisícům z 31 tisíc uvězněných. Mezi nimi byl i za vraždu odsouzený Josef Slovák, který po propuštění spáchal alespoň 4 další vraždy, ale to je na jiné povídání. Dneska se budeme zajímat spíš o ty, který za katrem zůstali. Na okraji malého slovenského města Leopoldov se nachází vojenská pevnost, kterou nechal vybudovat císař Leopold I. pro ochranu horních Uher před nájezdy Turků. Pevnost hvězdicového tvaru zabezpečují mohutné obvodové zdi. Obě vstupní brány jistil dřív padací most. V roce 1855 tam nechal rakousko-uherský ministr vnitra Aleksandr Bach zřídit trestnici pro 1000 odsouzenců a funguje tak dodnes. Jinak věděli jste, že takovýto dej si Bacha se říká podle Bacha? A nebo to, že Grázel doopravdy existoval? Jakože ten Grázel? Grasel? Dohledejte si to, byl to loupežník a ta legenda byla o něm tak rozsáhlá a tak moc podobná Robinu Hoodovi, že to prostě zafungovalo a lidi říkají Grázel dodnes. 15. března, pár měsíců po sametové revoluci, vyhlásilo 217 vězňů v leopoldovské věznici hladovku a vytlačili dozorce z ubytovacích prostor. Postupně vzbouřenci obsadili i kuchyni, sklad se zásobami potravin a postavili barikády. Za totality byli tito vězni zaměstnávaní v kovovýrobě společnosti TOS Trenčín a textilního kombinátu Liberec. Tyto zkušenosti se jim hodily při tvorbě zbraní. V kombinaci s pohonnými hmotami z vozového parku věznice vyráběli zápalné lahve. Dále měli v arzenálu kovové tyče z bodly, sekery, dýky, mačety, boxery, běžné žiletky a dokonce dali dohromady i funkční plamenomet. To je nemálo zbraní. Suicide Squad. Rabovali a ničili celý komplex, včetně nejstarší a nejrozsáhlejší části. 5 z 11 památkově chráněných budov zcela zhořelo. Škoda byla vyčíslena na 30 milionů korun. Ten Leopoldov už byl aspoň 200 let starý, takže úplná škoda. Vězni, kteří se k povstání nechtěli přidat, byli zadrženi jako rukojmí a nahnáni do kinosálu. Tam je podle všeho zamkli a dokonce zapálili střechu. Vzbouřenci odmítali vyjednávat a trvali na propuštění. Jejich počty vzrostly z 217 na 1006 mužů. To je armáda. To je fakt prostě armáda zločinců. A jedno, jestli seděli prostě za vraždu, nebo sprejování, nebo že ukradli něco ve večerce a skončili za mřížema s touhle bandou. Co uděláte, když proti vám stojí 1006 vězňů? Zásah provedl plukovník Andrej Sámel. Bylo při něm použito 6 obrněných transporterů, 1 lehký a 4 těžké vrtulníky. Já bych se docela stresoval, kdybych jim taky organizoval. Kolik tam bylo pěšáků? 62 příslušníků jednotek rychlého nasazení, 150 výsadkářů, 350 dozorců, 350 příslušníků vojsk ministerstva vnitra, 1000 pohraničníků a 512 policistů s 80 psy. Okolní nemocnice se připravovaly na nápor příchozích, oprávněně. Na straně zákona bylo 11 raněných, mezi vězni 29 a 1 mrtvý. Smolář. Co to je? Jak se tohle stalo? Tohle je 30 let zpátky, nevymyslíš to. Proti nám stovky vězňů odsouzených mnohaletým trestům za vraždy nebo násilí. Ještě i po letech smekám před chlapíky z útvaru rychlého nasazení, urny, kteří s klidem a s odvahou postupovali v čele zásahu, který nikdo z nás neměl možnost předem nacvičit, dodává bývalý výsadkář. Byli ozbrojeni chladnými zbraněmi. Měli přístup do dílny, takže si vyrobili velmi efektivní zbraně pro boj zblízka, které samozřejmě vypadaly jak z nějakého apokalyptického filmu. A mohli s těmi zbraněmi bez potíží zabíjet. Oni se na nás najednou vyvalili a běželi proti naší zhruba 10členné skupině. Stříleli jsme do vzduchu, abychom je zastrašili a zastavili. Popisuje Karel A. z útvaru rychlého nasazení. Zasahující museli často bojovat muž proti muži. Dokážu si představit ten pocit, když stojíte naproti nějakému, nevím, Borisovi, nebo co ještě taky jako typický vězeňský jméno. Alexej, Bohouš. Po 2,5 hodinách byla věznice obsazena bezpečnostními složkami. Jedním z předních organizátorů byl odsouzenec Tibor Polgári, druhý ředitel věznice. A tohle mu nestačilo. Od roku 1984 si odpykával 9letý trest odnětí svobody za vydírání. Zbývaly mu zhruba jen 2 roky. Místo toho, aby si to odseděl, tak 23. listopadu 1991 z Leopoldova uteklo 7 vězňů. Jak? Tenhle člověk zažil hnedkon 2 filmy, ve kterých se zdrhá z vězení. Před útěkem si dali pár koktejlů z alkoholu a analgetik z černého vězeňského trhu. Někde jsem četl něco o tom, že mezi nimi byly intimní vztahy, ale nebudu soudit, spadne ti mejdlo. Poté nahlásili fingovanou zprávu, že se pokusí o útěk přes kanalizaci. Ve skutečnosti to vzali přímo hlavní bránou. Byly mezi nimi nejdřív konflikty, koho všeho vzít se sebou. Hlavními iniciátory byl Polgári, Uriga a Botoš. Polgári zatlačil příslušníka sboru do sprchy a Uriga ho 7krát pobodal nožem do hrudníku. Svlékli ho a Polgári se ujmul jeho uniformy. Pokračovali do kanceláře, ve které dozorce zbyli, svázali a vzali jim zbraně. Nechali je naživu. Převlékli se do jejich uniform a zmocnili se klíčů od mříží oddělujících jednotlivé bloky. Já nechápu, proč zabíjet. Jako když ho zatáhli do těch sprch, mohli ho normálně omráčit nebo taky prostě svázat, ne? Proč ho museli 7krát pobodat? Kdyby nikomu neublížili a zdrhli, tak bych řekl respekt, víš co? Ale tohle jsou totální košťata. Mimochodem na YouTube se teď můžete sami rozhodnout, jestli bude vaše video zpeněžený, tak uvidíme, jak dopadnou. Příslušník při západní bráně byl seznámen s tím, že ještě mají projít 2 strážníci. Viděl tady uniformy a pustili dovnitř. To byly Uriga a Polgári. Na toho, kdo je vpustil, zaútočil Uriga a Polgári povraždil další, tvrdí bývalý vyšetřovatel. Uriga píchl příslušníka sboru do oblasti srdce. Soudní lékař mi tehdy objasnil, že rána byla smrtelná. Strážník byl však dobře fyzicky stavěný a tak se začal s Urigem bít, protože i smrtelná rána umožní oběti, aby ještě několik vteřin vyvíjela aktivitu. Oba po krátkém boji padli na zem a Urigovi se zlomila čepel. Nemohl už tedy dál společně s Polgárím zabíjet. O tomhle už jsem taky slyšel, když pustíte takový ten úplný jako berserk režim. Ještě to asi chvilku trvá, než vám odejde mozek. Dvojice u brány povraždila celkem 4 strážce. Nejstaršímu bylo 50, nejmladšímu 22 let. Jednomu z nich nechal Polgárin už zabodnutý do spánku, další 2 přežili jen díky rychlé lékařské pomoci. Jsou to fakt hovada. V operačním středisku se zločinci chopili 2 samopalů a 4 pistolí a vrátili se za zbytkem skupiny, který hlídal spoutané dozorce. Jednoho z nich vzali jako rukojmí a věznici opustili. Nevím, co s tím rukojmem pak udělali, ale asi přežil. V průběhu útěku útočili na náhodné řidiče, asi stříleli normálně na auta, potom auto ukradli, u Trnavy ho havarovali, tak ukradli další, ale pak zjistili, že cesty kontroluje policie a benzín už jim docházel, tak museli na vlak. Tohle je fakt úplně bizár. Já pokud se nemýlím, tak ta věznice furt funguje. Stalo se tam něco takového od té doby, nebo už jako to mají nějak bezpečnosti ošéfený líp? Jejich plán byl utéct přes Polsko do Austrálie. Dokážete si představit, že by se jim to povedlo? Proč nešli na jih? Omylem ovšem část z nich nastoupila na spoj do Leopoldova. Uriga a Botoš ho nestihli a skrývali se u fabriky na kraji Piešťan, kde došlo k přestřelce s policejní hlídkou. Uriga byl zasažen škorpionem do břicha. I sám kápo Tibor Polgári byl postřelen, když chtěl proti policistům v sebeobraně použít samopal. Během 20 hodin byli všichni dopadeni. Polgári, Uriga a Harvan dostali doživotí. Harvan se krátce po rozsudku v cele oběsil. Podle bývalého ředitele věznice Otto Lobodáše bylo jednou z příčin selhání bezpečnosti lajdáctví strážníků. Na vnitřní části ústavu měly být prováděny specifické úkony související s odchodem osob z ústavu. Jsou místní věznice příliš humánní? Přeci jen v obdobných amerických věznicích podepisují vězni obeznámení, že proti něm bude v případě útěku použita střelná zbraň. A proto to moc nepřežívají, když se o to pokusej. Máme 4:51 a čeká nás případ. Není tak brutální, jako byl tenhle, ale přesto jsem se z něj cítil nejhůř. Asi šlo prostě o to, že Irena Čubirková vraždila svoje nejbližší. Když prostě se zabijí v biznesu, OK, je to hnus, je to blbý, ale ty lidi asi věděli, s kým jednají. Když pracujete ve vězení, furt tam cítíte nějaký riziko, může se to stát, měli všichni dost ještě jako před sebou. Ale Čubirková. Já rád říkám takovýto motto, že vrah může být úplně kdokoliv a že nejdou dopředu poznat a že to je na nich vlastně dost nebezpečný, protože splývají s normálníma lidma. To byla fakt jako černá vdova. Čubírková, rozená Srncová, byla třetí ženou popravenou v Československu po roce 1918. My je pokryjeme postupem času snad všechny. Pocházela z Vrádiště, její muž Ján Čubírek byl horník a žili s dětmi v Trutnově. Seznámili se v roce 1945, když jí bylo 22. Zatímco pracoval 16 a domů se chodil prakticky najíst a spát, ona si našla po 6 letech vztahu milence, Václava Bernarta, se kterým nebyla příliš obezřetná. Pracoval jako železniční výhybkář, chodívala za ním i v noci. Tvrdila, že chodí za sestrou, jenže manžel našel pod šicím strojem její punčošky poskvrněné semenem, což mu potvrdil i známý doktor. Byla mladá, chtěla si užívat a Čubírek jí to financoval. Když na její aféru přišel, začaly hádky, možná i nějaké to domácí násilí. Čubírková tak spala mimo domov. Milenci začali snovat plán, jak se ho zbavit. Zatáhli do toho i Bernartovu ženu Leopoldu. Čubírková ji přesvědčila, že si jejím mužem nic nemá a že je Jan surovec, který ji ubližuje. První pokus o vraždu byl, že Čubírkovi podstrčili tabletky fluocid, které jsou jenom tak mimochodem proti ženskému výtoku, na místo jeho prášku. Nezabralo to. Druhý nápad, se kterým přišel Bernard, byl, že by ho měli šňůrou oběsit v lese. Omráčili by ho a pověsili na strom, aby to vypadalo jako sebevražda. Ireně Čubírkové se nepodařilo ho tam vylákat. Byl unavený nebo to tušil. Tohle je fakt zákeřný. Já nevím, jak to bylo s rozvodama v té době, ale určitě ta idea toho existovala a dalo se to nějakým způsobem asi zařídit, když by to bylo komplikovaný. Ona podváděla jeho. On prostě jenom chodil do šichty a z šichty. More, baník. Třetí pokus byl, že koupili prášky na spaní, flašku becherovky a víno. Čubírková doma manželovi navařila, dala mu napít vína a do becherovky přidala kapky. To je svině. Co je tohle za trojskýho koně? On se jí zeptal, co od ní dostane, když vypije celou flašku naráz. Gurmán. Slíbila mu hubičku. Byl omámený a nakonec usnul v dětském pokoji, kde ho uložila. Jeho tvář přikryla plínkou jejich ročního syna Milana. Z pivnice donesla palici a několikrát ho udeřila do hlavy. Prý ze spaní bezmocně zdvihlo ruce. Ona ovšem mlátila, dokud neznehybněl. Bylo to jejich 6. výročí. Při výslechu o několik let později se vinu snažila svést na Bernarta. Jak se ty lidi vždycky jako nějakým způsobem zapletou do něčeho takového. A proč to dotáhnou až do konce? To jim nikdy uprostřed toho nějak jako nedojde. Tohle je špatně? Nebo jsem úplnej mentál? Co se dělo dál? Dětský pokoj zamkla, vzala kočárek se synem a dojela pro Bernartovou. Tak Honza je už mrtvý. Obleč se a pojď. Tělo přenesly pod strmé schody na půdu. Z ní pak Čubírková svrhla těžké kachle přímo na jeho hrudník, aby to vypadalo jako nehoda. Krvavé povlečení Bernartová vyprala a Čubírková zinscenovala za pomocí nevědoucích sousedů nalezení zesnulého manžela. Takže ona nějak jako vyšla před barák a začala prostě volat a ještě tam předtím nějak ta sousedka tam jakože jí zavolala, jde dovnitř se podívat a ona, že tam někdo leží a tak a prostě. Poškození lebky nikdo neřešil, nikdo ji za vraha nepovažoval, inkasovala pojistku a koupila si za ní nábytek do obýváku. Jí to prostě prošlo. Ty nejhorší lidi se mají dobře. Vědět to, že kdyby nevraždila podruhý, tak prostě asi i v pohodě dožije. To je prostě ta spravedlnost na tomhle světě. Pár měsíců potom se našla nového druha Ambroze Štěpku. Takže ona nejenom, že nebyla spokojená se svým manželem, ale ani se svým milencem a ani s tím novým. Štěpka byl taky horník, nastěhoval se do jejího bytu a za 12 let, co spolu byli, se 4krát stěhovali. Neměli dobrou pověst. Jejich poslední bydliště bylo v obci Bolerás u Trnavy. Její nový muž se jí začal hnusit. Byl prý špinavý a pil. Ona sama ale lila dost. Příliš se nestarala o děti, nevařila a občas jen tak na pár dní zmizela. Já když jsem se koukal na její fotky, tak mi přišla děsivá už jenom od pohledu. Prostě něco v tom jejím výrazu, v tom jejím pohledu bylo navíc a bylo to zlý. Tuhle dobou už jí nebylo přece jenom 22, tady už byla taková starší dáma, nosila takový ten šátek, který s ní mám teď spojený. A úplně mi to zničilo babuška boje. 7. prosince 1964 na Ambrozu svátek Ambroz slavil. Nejprve pil u sousedů, potom přišel domů a byl tak navátý, že spadl pod kuchyňský stůl a zůstal ležet. To je den po mých narozkách, what the fuck, to už nezapomenu. Čubírková z komory přinesla sekeru a několikrát ho udeřila do hlavy. Způsobilo mu to krvácení do mozku a frakturu lebečné klenby. Ale ne, to jí nestačilo. Ona vzala sekáček na maso, který jí používali na piliny, a oddělala hlavu od těla. Úplně prostě. Čistý řez. Podle všeho jí on sám vyhrožoval zabitím a říkal, že jí amputovanou hlavu hodí do záchoda. Tak to udělala první. K oddělení hlavy podle pitvy došlo ještě zaživa. Nebyl přerušen krevní oběh a je dost možné, že byl Štěpka v hrozivé agonii. Představte si, že cítíte, jak vám vaše vlastní žena řeže hlavu. Čubírková pak torzo zabalila do deky a hodila do pece na chleba. Podpálila ho půlinky. Jako mám dneska rozdávat nějaký ceny za to, jak se lidi umějí zbavovat mrtvol, nebo následně v kuchyni vytřela krevní stříkance a kaluže. Sekáček dala do sporáku a šla spát. Ale co se nestalo? Ona ráno zjistila, že tělo moc neschořelo a tak ho obklopila dřevem a zapálila ho znova. Normálně uzavírejte sázky tady, jak dlouho si myslíte, že jeho tělo hořelo. OK, odpověď je 35 hodin. 9. prosince, 2 dny potom, zbytky vyndala z pece a popelem plus kostmi obsypala chodník a okolí domu. Něco hodila do kurníku, něco hodila do potoka, hlavu zabalila do montérkové blůzy a nákupní tašky. Ze Smolenic si koupila lístek na vlak do Trnavy. V Trnavě odložila hlavu za dveře k záchodu vlakové soupravy. Trať Leopoldov, Bratislava a brzy ji našli cestující. V Bratislavě na oddělení veřejné bezpečnosti ohlásila zmizení svého druha. Prý 2 dny zpět odešel z domu v podnapitém stavu. Dětem koupila bonbóny a vrátila se do Bolerázu. Tam chtěla jít na další veřejnou bezpečnost, ale vyšetřovatelé jí tentokrát nenaletěli. Zatkli ji 10. prosince, během výslechu byla nejistá. U ní doma se dlouho nic podezřelého nenašlo, dokud si nevšimli teplé pece. Podle dětí ovšem dlouho nic nepekla. Taky děsivý je, kolik vražd se děje prostě takhle jako v domácím okolí. Že když se něco vyšetřuje, jak se prostě často už jako počítá s tím, že to byla ta žena nebo ten muž. Jeden soudní lékař z toho dokumentu popisoval, že měl tehdy ještě bystrý zrak a jak šel po té popelové cestě směrem k domu, začal si všímat kostí. Občas říkám, že to musí být jako zajímavá práce, ale pak tam jsou tyhle ty momenty, který se asi pak jako dobře vypráví v hospodě, nebo nevím. Jaký měla motiv nespálit i tu hlavu? Přece jenom třeba by se na ní znova nepřišlo. Kdo by prásknul, že tam nějaký Štěpka žil? No, aby lidé věděli, že je mrtvý a že mě neopustil. Ona byla teda pak popravená a zůstalo po ní 7 sirotků. Takhle to dopadá. Proč? A stejně jako, OK, tak dostala trest smrti, ale kdo na to doplatil doopravdy? Děcka, který byli totálně traumatizovaní a neměli rodiče. Bylo jich 7. To je taky jak z nějaký pohádky. Mám tady teda ty dva bonusový, s tím, že jsou extra kratoučký. Přece jenom, když už jsme jednou na Slovensku, vezmeme to se vším všude. I se Spišskou. Kanibál Čurko. Na jaře roku 2011 začala slovenská policie prošetřovat znepokojivou mailovou konverzaci, ve které švýcarský občan nabízel své tělo k sežrání neznámé osobě na území Slovenska. Neznámý mu měl pomoci a přiznával, že ho pach a konzumace lidského masa velmi vzrušuje. Domlouvali se na způsobu usmrcení a všem, co mu bude následovat. Velmi expresivně. Po několika týdenním plánování rozhodli čas a místo, kde čin provedou. V lesích nedaleko obce Kysak na východě. Aby Švýcara ujistil, že to není žert, poslal mu fotografie minulých činů, načež on okamžitě zalarmoval policii a tato předala Interpolu. Co si ten týpek jako myslel, že se bude dít? Že to je nějaký jako foreplay, že to je jenom hra? Možná ho zrušovala ta představa toho, že někdo sní? Masochista? Si představte, že jste ve Švýcarsku, tam čelíte u těch obrovských jezer. Si domluvíte s nějakým týpkem od toho Kysaku. A to je tohle Slovensko. Co kdyby si třeba dopisoval s nějakým týpkem ze Srbska? Setkání mělo proběhnout 10. května 2011 a ten kanibal byl Matej Čurko. Bylo mu 43 let. Místo toho tam teda přijala policie, podezřelý se nechtěl dobrovolně vzdát, vytáhl zbraň a utrpěl vážná střelná zranění. Načež upadl do komatu a zemřel. Krom tohohle Švýcara, který teda ho prásknul a vlastně se nestal jeho obětí, mě nějaký zajímá, jak se jako cítí teď, jestli furt si mailuje o takových věcech, tak v tom případu figurovala ještě 21letá Lucie a 30letá Elena. Ty zmizely potom, co se s ním dopisovali přes internet. Těla byla nalezena v 80 cm hloubce zházená zeminou, větvemi a igelitem. Obě byly rozčtvrcené a v rozkladu. Jeho IQ mělo být 116, ve 13 letech napadl mladšího souseda nožem a měl partnerku a 2 děti. Zničí to celou rodinu. A poslední, jenom tak na závěr, protože se do toho nechci moc zaplítat, jelikož vůbec nerozumím slovenský politice. Miroslav Marček, vrah novináře Jána Kuciaka a jeho partnerky Martiny Kušnírové. Stalo se to 21. února 2018 ve Velké Mače 2 střelami do srdce a partnerka byla postřelena do hlavy. Dostal 23 let vězení. Spustilo to řadu pietních akcí a protestů. No a vraždu si podle obžaloby objednal Marian Kočner jako pomstu za to, že investigativní reportér poukazoval na jeho rozsáhlou ekonomickou trestnou činnost. Cena měla být nejméně 70 000 eur. Jedním z následků bylo i to, že Robert Fico a jeho vláda rezignovala. Tyhle věci můžou fakt jako i hejbat státama. A druhá věc, že do toho můžou být zapletený prostě fakt jako velký ryby. Politici, lidi, kteří mají prostě právo omezovat naší svobodu, rozhodovat o tom, jak my budeme žít, sahat prostě do legislativy. To s tím kanibalem bylo hnusný, to s tou Čubírkovou taky. Ale prostě lidi, co mají prachy, nebo jsou na nějakým takovým jako postu, tak můžou být ještě nebezpečnější než prostě psychicky nemocní lidi. Když si můžou dělat, co chtějí, můžou zmáčknout, koho chtějí, můžou vyhrožovat, komu chtějí, můžou omezovat prostě svobodu tisku. Svobodu slova. To je pak prostě obrovský, ale obrovský průser, protože to celý jako zamotává a nakonec vlastně ani nemůžete být svobodný. A pak ta korupce funguje fakt jako nemoc. Ten stát je organismus, ta korupce je nemoc a jakmile se to jednou nějak jako rozšíří, tak se k tomu postupně ty lidi přidávají, protože budou mít radši prachy, než aby prostě skončili mrtví, že?